it's still going. It's on the other side of the airport. From C to E. Are you still going? Oh, still going. Are you still going? Still going. 8 hours later. In like 8 hours, we get from there to here. Jo jo, a to se vyplatí. A kam letíme teďko? Na Kamigín. A s kým letíme? A myslíte, že tam doletíme? Jelikož letíme se špičkovou společností Cebu Pacific, tak zajistit. Zaštítěné Adam's Travel Agency. Bychom se měli ocitnout na Kamigínu. Já mám jenom strach, aby se stihli ten zpáteční let za 4 dny. Že se můžeš něco stát? Ne, že ne. Takže nebudeš zpoždění? 24 hodin to nebude. A budeme mít kde spát? No. Jak se cítíš na tu do letadla? Vypadá to dobře, vypadá to moc dobře. Again. Ready na durian? Jo, Pačku, natoč to do toho. Jestli nechte kupat už, já. Wow!